Já si myslím, že Litvínov dneska během celého zápasu byl lepší. My jsme tam měli jenom pár momentů, kdy jsme srovnali. Pak jsme tam měli v přesilovce nějaké šance, ale už jsem říkal, si myslím, že rozhod ten gol 4 vteřiny před koncem druhé třetiny. Tam se Litvínov dostal na koně a v poslední třetině už nás ničemu nepustil. Děkuji za hodnotí utkání trenéra domácího celku, pan Vladimír Kýhos. To já bych s tím souhlasil, tady s tím. My jsme samozřejmě brali v potaz minulý zápas, který jsme hráli doma a chtěli jsme hrát podobně, takže jsme chtěli napadat a chodit potom soupeři. Co se nám dařilo, měli jsme tam nějaké šance, dali jsme gól, ale po tom závěru vlastně jsme dostali, takže to bylo takový trošku psychicky na ty hráče zapůsobil špatně, nebo dá se říct, že nás to trošku přibrzdilo, ale myslím si, že jsme během toho celého zápasu, my jsme si hlavně dávali pozor na ty protiútoky a byli jsme připraveni na tu hru ve třetině, na to prolínání těch hráčů a myslím si, že tady to jsme zvládali velmi dobře a ten zápas se rozhodl, jak jsme vlastně dali na 4-2, tak si myslím, že už pak už jsme se uklidnili a opravdu jsme se snažili hlavně hrát do obrany, tak aby jsme toho soupeře nepustili do nějaký vážnější akce a aby se mu nepodařilo snížit. Takže já jenom můžu poděkovat klukům za ten výkon, protože to odehráli výborně a jsme samozřejmě šťastní.